Fuck you! Actually. To se mi se nevycraftíme, když nemáme dřevo, že? To vycraftil jsem sekerku, ale... A ty tyčinky, kámo, ty chálovaly jak zmrt, kurva. My, kámo, dostaneme takový strašný offline raid, já už to prostě vidím. Ty píče. Yes, dal jsem to, Agara. Yes, sir. Co si dal, jo, the good game was really nice. Ano, děkujem.